Ano, nechci dělat kompromisy, reálnou dohodu bohužel nevidím. Tak se vyjádřil Zbyněk Stanjura v pořadu, co na to ministr k možné dohodě s opozicí ohledně důchodů. O těch jsme diskutovali a ještě chvilku o nich budeme mluvit s mými hosty Věrou Kovářovou, Alenou Schillerovou, Michálem Kohajdou a Radimem Fialou. Paní Kovářová přečetla citát z roku 2019, byl to váš citát a tam jste konstatovala, že je potřeba posunout věk pro odchod do důchodu. Nebyla jste v tu dobu v souladu s vaším ministryní práce a sociálních věcí Janou Maláčovou. Paní Kovářová připomněla tento citát a klade tu otázku, proč tehdy ano a dnes ne? To je přesně to, o čem mluvím. V roce 2019 se zpracovávala pravidelná pětiletá zpráva, kterou notabene váš ministr chce zrušit v tom návrhu. A ta zpráva vždycky hodnotí udržitelnost důchodového systému. A zpracovávají Ministerstvo práce, sociálních věcí, Ministerstvo financí připomínkuje. A mně tam chyběly závěry. A já jsem chtěla otevřít tu debatu. Já jsem, pojďme se o tom bavit. A dala jsem to do připomínkového řízení. Na vládě proběhla debata, nebyla vůbec jednoduchá. A vláda se rozhodla, že neprodlouží. Pod cílou argumentů, které tam zazněly. Z Ministerstva zdravotnictví, z dalších. Prostě byla tam celá řada argumentů. A to se má zopakovat teď po těch 5 letech. Nic takového neprobíhá, žádná debata. Ale už se řekne, prodlouží se věk odchodu do důchodu. Ministerstvo to připomínkovala, jestli se nepletu, a mimo jiné jsem tady zaznamenala připomínku ministerstva zdravotnictví, které tady se postavilo proti. Opakuji, mluvíme o připomínkách ministerských úředníků na toto téma, ne pana ministra Válka. Ano. Ta tu byla, tahle ta připomínka, že to není, že ten věk dožití nerovná se věku ve zdraví dožití a že to tady zavádět nemáme. A já si právě myslím, že to se může projednávat na těch jednáních, o kterých je řeč. Myslím si, že celá řada těchto problémů by se mohla vyřešit také během projednávání tohoto návrhu zákona. A je potřeba si jasně říci, že všichni víme, že v současné době je důchodový systém v mínusu 80 miliard. Je také jasné, že to zvyšování věku odchodu do důchodu by nebylo okamžité, by bylo právě podle toho, jakým způsobem se bude vyvíjet ta demografická křivka. Je jasné, že jsme měli ještě nedávno 6 pracujících na jednoho důchodce a může se to změnit až na 1,5 na jednoho důchodce, což je opravdu málo. A myslím si, že nikdo nechce, aby lidé odcházeli do důchodu skutečně ve stavu, kdy už nebudou moci. A jenom připomínám, že před 30 lety, kdy začalo to postupné navyšování odchodu věku do důchodu, že se to navyšovalo velmi postupně a také tam byly rozdíly, někdy to byly třeba po 4 měsících ročně nebo 2 měsíce ročně. Je tam strop. A myslím si, ano, tam ten strop původně nebyl, myslím, že došlo k tomu zrušení, ale také je jasné, že nějakým způsobem ten věk se bude muset navýšit, ale na základě právě toho, jak bude vypadat věk dožití ve zdraví, tak děkuji. Samozřejmě. A myslím, že se to tam to přesně děkuji. Nevím, jestli mě kolega doplní, tam se to bude opakovaně po nějakém časovém úseku znovu zkoumat. Krátce k tomuto tématu. Ještě právě, tam bude automat. My jsme to můžeme sešli, jak správně pan poslanec Kohajda říkal, tak jsme se sešli několikrát s ministrem Jurečkou jako SPD. Přinesli jsme mu spoustu návrhů. Já můžu jmenovat krátce, že samozřejmě, jak i řekla paní místopředsedkyně Kovářová, chybí nám plátci, kde si to bylo 6 pracujících na jednoho důchodce, teď to budou 3 pracující na jednoho důchodce a postupem času to bude. To znamená, pro nás je důležité, aby jsme to mohli nazvat v SPD reformou, tak je důležitá pro rodinná politika. A tady jsme se shodli s Marianem Jurečkou a s Lidovci, že prostě to je věc, která by tam neměla chybět, protože spousta vlád deklarovalo, jak je důležitá rodina, jak je to základ státu, ale v podstatě nikdo proto skoro nic neudělal nebo velmi málo. Samozřejmě, protože se nerodí děti, nerodí se, a teď to řeknu, nerodí se noví plátci důchodového pojištění do toho průběžného důchodového systému. A žádný průběžný důchodový systém na světě nemůže existovat bez toho, že se budou rodit další děti. Poslední slovo k tomu, pane Kohajdo.
Já s tím souhlasím. Souhlasíte. A důležité je, proč se nerodí ty děti. Například proto, protože nemáme dostupné byty. A jsme kruhem na začátku této sladěný debaty. Sladěný rodinný a pracovní život, o kterém jenom mluvíte, nic pro ně. Já si myslím, že kdyby mladí měli kde bydlet, takže to je největší podpora. Prostě. Největší podpora. Já myslím, že se skutečně shodneme na tom. Podpora porodnosti, samozřejmě také hospodářského růstu, ale to jsou záležitosti, které všichni podporujeme, ale neřeší to tu důchodovou reformu. Ale řeší například právě. U těch dětí, ano, kdyby se jich narodilo 130 tisíc, tak by to bylo dobré, ale pořád to bude málo a my bychom potřebovali, aby se jich rodilo 170 tisíc, ale což ani těmito opatřeními pravděpodobně nejsme schopni. Ale ten deficit toho důchodového účtu nebude takový jako dnes. Budeme sledovat s napětím schůzka u pana prezidenta na toto téma bez SPD, což jsme si vysvětlili, že vlastně není vám to srozumitelné. Tady. Ne, není nám to srozumitelné, no, ale prostě pan prezident nestojí o naše názory. No. V každém případě bude uskuteční se 22. a my to budeme sledovat. Nicméně zítra, to je na spadnutí, by měla být mimořádná schůze, kterou požaduje hnutí ANO na téma migrace, migrační pakt. Paní Schillerová, co je cílem té schůze? Co by mělo být cílem teoreticky té schůze? Co je konec? Konec by mělo být usnesení, kde prostě vyzveme, neděláme to poprvé, ale nikdy nám ta schůze nebyla otevřena, kdy vyzveme vládu, aby prostě s tím něco ještě se pokusila udělat. To je podle mého názoru, to je tak závažný problém, že by měl rezignovat ministr vnitra. To je prostě něco absolutně bezprecedentního. On v přímém přenosu lhal. My jsme několikrát iniciovali buď mimořádné body, nebo jsme iniciovali mimořádné schůze. A on tvrdil, že je v tom textu vyjednaná výjimka, že dokud budeme přijímat pro Českou republiku nebo i pro další státy přijímat ukrajinské uprchlíky, že se nás na nás stahovat migrační pakt nebude, že prostě tvrdil, že tam nejsou žádné kvóty. Nic z toho se nepotvrdilo. Nic z toho není pravda. A nakonec to bylo dokonáno. My jsme několikrát vyzývali premiéra, ať udělá všechno pro to, aby to nebylo. Navíc se to dojednalo za českého předsednictví. On to na radě ministrů vnitra schválil a prostě dnes se vykrucuje, vymlouvá se, dává na sítě posty, jak to není pravda. Zítra se bude bezesporu vyjadřovat. Toto je strašně závažný problém. Obrovský problém, do kterého nás přivedla vláda Petra Fialy, konkrétně Vít Rakušan. Jsou to závažná slova. Vím, že paní Kovářová projevila říkat, že Vít Rakušan nelhal, tak jako jiní, tak jsou to vážná slova. Nezaslouží si, pane Kohajdo, tohle téma opravdu mimořádnou schůzi sněmovny. Ptám se proto, že Marek Benda mi v pátek řekl, že se bude pár hodin mluvit a pak to stejně nepustíte, že zkrátka dobře ta schůze se konat nebude a budou mluvit přednostní práva, což vy mimochodem nejste. Chtěl byste k tomu třeba něco říct? Není to přesně to téma, kde se to má uskutečnit a bavit se o tom na rovinu? Téma migrace je podle mě zcela zásadní. Je to téma, která se dotýká ve své podstatě bezpečnosti našich občanů a pro lidovce je to zásadní téma. S čím já nemůžu souhlasit, je koncepce těch mimořádných schůzí opozice, protože opoziční přednostní práva, a zítra to podle mě uvidíme, obsadí prostě na hodiny, začátky, řeknou ty své monology a nás běžné poslance vlastně není tím pravda, pádem nepřipustí vůbec k debatě. A po těch hodinách a hodinách monologů, a zítra uvidíme, jak to bude probíhat. Zítra to můžeme se podívat, kdo bude mluvit, jestli budou připuštěni běžní poslanci. Já nechápu, proč jak přednostní mluví, právo znamená, že můžu neomezeně mluvit oproti normálnímu poslanci. To znamená, poslanec já evidentně nezná jednací řád. Já jenom nevidím důvod, proč přednostní právo znamená, kromě toho, že můžu předběhnout, také to, že můžu neomezeně mluvit. Pane poslanče, já vám navrhnu zákon o jednacím řádu. Aby běžné schůze obsahovaly tyto debaty. A jak říkám, pro nás je to zásadní téma, my k tomu budeme mít i vlastní tiskovou konferenci dáno a mě nevyhuje ten koncept. Dobrá, koncept se lehce vyřešit. Napravit, vy máte zvedněte ruku a schválte program schůze a my můžeme mluvit do večera. Ale teď předtím mluvíte hodiny a hodiny. Vy tam poslanče, řeknete všechno a nás není cesta k dohodě, že mluvit, prosím, určitě, mohu to jak vysvětlit. Dlouho zítra budou mluvit vaše přednostní práva?
Základní je otázka, zda otevřete schůzi. Naše přednostní práva jsou přihlášena jenom proto, že nám bylo avizováno, že neschválíte program schůze. Pokud by nám bylo řečeno schválíme, my je okamžitě stáhneme a vystoupíme až v rámci řádného programu. Kdo by vám to měl říct, paní Schillerová? Pěti koalice. Oni mají měli by vám říct ráno začít tím, že řeknou, my to schválíme, ano, když nebudeme teď planě tady hovořit. A vy nebudete užívat přednostní práva neomezeně ale dlouho debatující a dáta prostor i svým vlastním běžným poslancům. Proč já třeba omluvit nebudu? Pan Tomio Okamura 10 hodin kultí, to je jenom vás protahoval ten čas. Pane poslanče, nejste informován. Já jsem informován, jak to probíhá. Já tam sedím, bohužel tam pořád sedím a poslouchám 10-hodinový monolog. A to není normální. Schůze začíná v 11 hodin a končí ve 14.30, tak o jakých 10 hodinách mluvíte. Nejste informován, jak je to svoláno. 11 a 14.30. A ty vyplní přednostní práva, takže ano. My běžní poslanci se nedostaneme. Protože vy neschválíte program. Pak se bude, hlasovat o programu. A ve 14.30 se to ukončíte, protože se dohodli přednostní práva. Když takhle tomu já nerozumím. Když 14.15 budeme hlasovat a schválíme program. Můžeme vám to vrátit, protože vy to možná budete řídit, ale přesto se zeptám. To, co pan Kohajda zvedá, je pravděpodobnost, že v případě, že nebudou tady ta prohlášení předem, prostě to nepustíme, že by pan Okamura upustil od té strategie obsadit pultík a zůstat tam hodiny. Já jsem přesvědčen, že je 7. nebo 8. Přesně, v přihláškách. Jako v přihláškách, takže on se možná, jestli bude Andrej Babiš nebo tady Alena Schillerová mluvit hodiny, tak se on Tomio Okamura nedostane k pultíku. Protože jo? Bude mluvit Jana Mračková. My máme, opozice má, já myslím, 8 přednostních práv nebo 6 dohromady. 6. 6. Hnutí ANO 4, my máme 2 přednostní práva. A když řeknete, že schválíte program, tak my to stáhneme a můžete mluvit. To zní jako návrh dohody. Přísný návrh. To zní jako plán. Já už musím říct, že jsem se v tom trošku ztratila. Aby bylo jasno, neustále svoláváte mimořádné schůze, my nemáme možnost schvalovat zákony. Pak když dáme na jediný termín ve čtvrtek, kdy pan premiér je přítomen v České republice, aby mohl odpovídat na vaše dotazy, tak si stěžujete, že ve čtvrtek nejsou interpelace. Říkám vám, to bylo minulý týden. Takže jsme to udělali tak, abyste měli k dispozici interpelace, jak písemné, tak ústní, tak jsme mezi to vklínili, kde je jediná možnost dát vám příležitost k této mimořádné schůzi. A to z toho důvodu, že zkrátka a dobře, my musíme v pátek schvalovat zákony, které jsou důležité pro tuto republiku, jako je například OZE a podobně. Promiňte, ale pan Kohajda řekl důležitou větu, paní Kovářová, že to je velmi důležité téma. Ano. Lidé na to téma reagují, máme před sebou eurovolby. Pojďme se bavit o tom, jestli pokud mimořádná schůze, pokud nějaký takový instrument si zaslouží pozornost, pak v takovémto případě. To znamená, když se vrátím k tomu začátku, je správné dopředu říkat, my to nepustíme, ať oni se to tam vyřídí a pak jdeme od toho. Já myslím, že pan ministr Rakušan bude přítomen, bude odpovídat na vaše dotazy, staví se k tomu čelem, proběhl seminář k migračnímu paktu na ministerstvu vnitra, myslím, že to bylo v pondělí, který byl velmi podrobný, kde pan ministr jasně řekl, čem spočívá ten migrační. Pak myslím si, že ta je ochoten k dalšímu jednání. Máte úplnou pravdu, je to velmi zásadní téma. Pan ministr Rakušan je připraven odpovídat, ale také chápu všechny obavy našich občanů, ale jenom chci připomenout, že hlavním smyslem tohoto migračního paktu je obrana před nelegální migrací. A to je důležité, říci, že my opravdu tímto musíme spolupracovat s celou Evropou a musíme zabránit tomu, nejenom, že musíme pomáhat ve třetích zemích, musíme spolupracovat s jednotlivými spolupracovat s těmi zeměmi a také si uvědomte, že vlastně ty státy, které jsou na okraji toho schengenského prostoru, tak tam bude to. Rozumím, já bych se nechtěla, aby tohle vím, ale mě zajímá ta technika, jestli to není to.
ještě co, má, co si zaslouží ten volič, aby ano, slyšel vaše ano, názory ano, na tu věc. To, co řekl pan Kohajda, to je pro mě klíče. Ano, ještě chci něco říct pan Fiala, který... Prosím vás, já bych vám chtěl říct, jak to funguje. Pane Fialo. Od roku 2015 se všichni politici zaklínají tím, že čekají na společné evropské řešení. To společné evropské řešení přišlo až tímto migračním paktem a nic neřeší. Naopak, někteří ty ultralevicoví evropští politici, jako je Ylva Johansson, což je eurokomisařka pro migraci, říká, že každý rok musí Evropská unie přijmout ještě o 1 000 000 migrantů víc. Prostě to tam napsáno není, abychom zdůraznili. Progresivisté. A prostě oni to nechtějí řešit. Oni naopak ty migranty chtějí přijímat a potom v rámci Evropské komise každý rok přerozdělovat do zemí, ve kterých je těch migrantů, ve kterých je ten migrantů. Mluvíme o ilegální migraci. Tento pakt má například zjednodušit vracení těch ilegálních migrantů zpátky, odkud přišli, jenom abychom měřili všem stejným metrem. Nicméně to nějak neumenšuje apel, ta moje otázka. Není to to, o čem se má v parlamentu před volbami, před evropskými volbami opravdu seriózně diskutovat a dát prostor všem hlava nehlava? Já souhlasím s tím, že o tom se diskutovat samozřejmě má. Musí to být jako přiměřené tedy z obou stran, když to tak řeknu, abych byla spravedlivá. A myslím si, že otázky se dají klást opravdu relativně krátce, ne v několika hodinových projevech. Umožnit a domluvit se, a tak se to dělalo i za vás, že vždycky se předsedové klubu domlouvali, jakým způsobem bude tato mimořádná nebo jakákoliv schůze. To nefunguje, protože vy to nechcete. To je celé. Schvalme program schůze a můžeme ještě, všichni mluvit. Myslím si, že efektivně odpovídat a s tím, aniž by se to blokovalo další odpovědi na další otázky. Ale nebude mít kdo klást otázky a odpovídat, když neotevřete schůzi. Nemohou být faktické poznámky, nebude nic. Přesně tak, protože co se děje? Schůzi. Blokujete ty schůze tím, že... Mluvte o zítřku. Blokujete vždycky ty schůze. Tím, že se vystoupí například 20 vašich lidí s faktickými poznámkami. To znamená, že když byla položena otázka, tak trvá dalších x desítek minut. Vraťme se k tomu zítřku. Pan ministr máme na to vymezený může čas. Dostat, zítra nebudou žádné faktické poznámky. Ujasníte, jak to chcete, jestli chcete se dohodnout, jakým způsobem schůze bude probíhat. Nemluvím jenom o této minutě. Tohle je důležitá věta. Dokončete. Jestli se chce opozice dohodnout, jak bude tato schůze probíhat, je reálné, že by, říkáte, je to důležité téma. Pokud se nastaví tedy pravidla pro mimořádnou schůzi, zvednete ruku pro, aby se konala? Já si myslím, protože pak by Marek Benda neměl pravdu a celé bychom viděli. Pravidla mohou být velmi jednoduchá, tak máme určitý poměr třeba stran, máme vymezené nějakou dobu na tu debatu, tak tu dobu rozdělme mezi strany podle těch pravidel, podle toho poměru. Je reálné, že se to může stát, každý z nás dostane prostě. Já si myslím, že je velmi důležité jednání mezi předsedy klubu. Většinou to bývá tak, že ta dohoda zkrátka dobře, nezlobte se, není možná. Pokud náhodou, několikrát jsem se končit, paní předsedkyně, několikrát jsem seděla na grémiu, kdy jsme se domluvili a odmítli jste to. Ale není to pravda. Záleží to na vás, pokud zvednete ruku a schválíte program, budou mluvit. Ale musí být přece dohoda předtím i s opozicí. Může ta dohoda nastat? Může reálně ta dohoda nastat zítra? Snažila jsem se o ní na grémiu. Věřím, ale není. Musí se na to děkuji vám, předsedové klubu vyspat. Budeme to s napětím sledovat. Zítra v 11, tedy začínáte ve sněmovně. Uvidíme, jestli k nějaké dohodě došlo. Děkuji vám, že jste tu se mnou byli. Přeju dobrý večer. Hezký večer, děkuji za pozvání.